Vážení a milí posluchači, je zde středa 18 hodin a sní i domácí a mezinárodní zprávy. Od mikrofonu vás ze studia Berlín zdraví a příjemný poslech přeje, tak jako vždy v tuto dobu, Zdeněk Chytra. A jaká jsou dnešní témata? V Německu se nouzový stav e, prodlouží, trvat bude zřejmě i po 31. březnu. K uvolnění koronavirových opatření dojde až za deset týdnů, tedy v Německu. Hon na mutanty v Německu pokračuje, nyní se již hovoří o každoročním očkování. Spolková vláda nařídila tvrdá vstupní omezení do země. Vídeňská policie zasahovala na nedělní anti-korona demonstraci. V Berlíně se udávají sousedé. Policie zde zasahuje v bytech. Ve Švédsku zemřelo po vakcinaci 43 lidí. Stovky se potýkají s vedlejšími účinky. Politické neziskové organizace se mstí za pořád odvysílaný studiem Berlín. Tak k, k uvolnění tedy koronavirových opatření v Německu dojde až za 10 týdnů. Není totiž vůbec žádným tajemstvím, že tzv. koronavirová opatření jsou slaďována na evropské úrovni. V praxi to funguje potom tak, že se okolní státy hřídí nařízeními vydanými německou vládou Angely Merkelové. Z toho důvodu je důležité sledovat vývoj na německé politické scéně protože ten za poslední měsíc vždy odkryl budoucí kroky české vlády. Všichni netrpělivě očekávají konec lockdownu. Německý minister zdravotnictví Jens Špán minulý čtvrtek prozradil, že k uvolnění nedojde dříve jak za deset týdnů. Plánované uvolnění na Velikonoce tak, jak se spekulovalo, nyní německý minister zdravotnictví potvrdil nejen spolková vláda, ale i vlády dalších členských států Evropské unie se potýkají s vysokou mírou kritiky v oblasti koronavirové krize. Minulý čtvrtek informoval německý minister zdravotnictví Jens Špán a minister práce Hubertus Hill o distribuci tzv. FFP2 respirátorů příjemcům sociálních dávek v Německu nazývaného hartz Špán prohlásil, že všechny stále čeká deset těžkých týdnů. Na dotazy novinářů, zda nás tedy čeká dalších deset týdnů tvrdého lockdownu bez uvolňování, Špán odpověděl, že je to způsobeno hlavně nedostatkem vakcín. S hygienickými koncepty a zdravotnickým vybavením by se tedy dalo uvažovat o ulehčení situace v příštích několika týdnech, tedy. A nyní cituji v uvozovkách, až přijde čas. Tak a s tím souvisí i další zpráva, ten takzvaný zmiňovaný hon na mutanty, který v Německu pokračuje. Protože nyní se již hovoří o každoročním očkování. A dnes Česká televize zveřejnila na Twitteru příspěvek, ve kterém se píše, že se bude z největší pravděpodobností muset i v České republice přeočkovávat, tedy přeočkovávat lidi, kteří už na očkování byli, protože tato nebo stávající očkovací vakcína nepůsobí nebo nefunguje na ten na ty nové mutace, na ty nové mutanty, jak to v německu nazývají. Prezident Robert Koch Institutu, poradního orgánu spolkové vlády v otázkách řízení a poradenství při koronavirové pandemii, Weiler pro německou DPA e, přímo prohlásil: Čím více očkujeme, tím více mutací budeme mít. Nevylučuje každoroční očkování proti koroně, a nyní doporučuje nošení roušek a respirátorů, i když ještě minulý týden Robert Koch Institut každodenní používání těchto respirátorů kritizoval. Lothar Weiler, vedoucí Institutu Roberta Kocha, varoval minulý pátek před uh, mutacemi uh, koronaviru. Počet ohnisek a infekcí novými variantami korony se podle Robert Koch institutu zvyšuje. Zda jsou tyto mutace nebezpečnější a zda jsou lidé již infikovaní koronavirem imunní vůči novým variantám, stále není známo a zkoumá se pouze na mezinárodní úrovni. A to je rozdíl mezi Českou republikou, kde už to známé je jak jsem říkal, česká televize ve svém tweetu potvrdila, že není stávající vakcína nebo že lidé nejsou imunní vůči těmto novým variantám se stávající vakcínou. Stále není známo a zkoumá se tedy pouze na té mezinárodní úrovni v Německu. Takže opět platí, že vlastně víme, že nic nevíme. Va, Víler varoval, že další šíření mutací koronaviru by pravděpodobně v krátké době výrazně zhoršilo infekční situaci. K tomuto jenom dodám, že včera vyš, ve zprávách v televizních ukázali takovou mapu, kde tedy je ten nejvyšší výskyt těch, těch infikovaných. A je zajímavé, že je to hlavně v horských oblastech a zejména tedy potom v sousedství s Českou republikou. Weiler um, se navíc vyslovil proti příliš brzkému uvolnění koronavirových opatření. Sedmidenní výskyt se snížil pouze v několika zemích a v některých krajích se dokonce zvýšil. To jsou ty oblasti, které jsem zmínil. Za tímto účelem vyzval německé občany, aby nosili ochrané e, roušky a využili nabídky očkování. A to z důvodu, že jsou jednotky intenzivní péče, nyní cituji, stále velmi zaneprázdněné. E, Cituji ještě dále, jednotky intenzivní péče by v současnosti rozhodně nebyly schopny zvládnout nový silný nárůst počtu případů. E, tak to e, citovala e, šéfa RKI německá DPA. Nutno dodat, že za celou dobu pandemie v Německu nebyly jednotky intenzivní péče přetížené a ani nedosahovaly maxima využití svých kapacit. Šéf Robert Koch, institut Wieler, odpověděl i na otázku, zda budou lidé v budoucnu potřebovat pravidelné očkování vakcínou proti COVID-19, podobně jako je očkování proti chřipce. Ten odpověděl, na to zatím nemohu odpovědět. To bude pozorováno v příštích několika měsících a letech. Znovu opakuji, v České republice už mají jasno. Nelze však vyloučit myšlenku, že například musíte být každý rok očkováni proti COVID-19, říká Wheeler. Takže tato zpráva je stará pár, d dva, tři dny a vidíme, že v České republice ten přenos těch zpráv jde velice rychle. Je tedy jasné, že ani v následujících letech nedojde k takovému uvolňování, kdy si lidé budou moci úplně sundat roušky a respirátory z úst. Nekonečné, nekonečně stále se opakující očkování a nikdy nekončící používání roušek přesně koresponduje s novými opatřeními, která chtějí zavádět korporace v rámci takzvaného Great Reset Velkého Resetu. Mimo jiné mezi tato nová opatření patří i ochranné rámy s teploměry, které některé z korporací zavedou nebo zavedly už ve svých podnicích, jak vyplývá z jednání Davosu. My se o tom budeme samozřejmě bavit při pátečních vysíláních, kde budeme ten velký reset nebo restart nebo také čtvrtou průmyslovou revoluci probírat, protože já mám nyní. Já mám nyní na stole takzvaný akční plán z Davosu a tam se o tomto všem píše. Ale přejdeme teď k další zprávě. Spolková vláda nařídila tvrdá vstupní omezení do země. Německá spolková vláda nařídila minulý týden tvrdá vstupní omezení, ale jak známo, tak kontroly, Mají e, velké nedostatky. Od soboty byl do Německa ukončen vstup lidí z pěti zemí, ve kterých se šíří koronavirová mutace. Nařízení však lze účinně provádět pouze na letištích. V pátek spolková vláda rozhodla o dopravních omezeních ze státu s obvláště vysokou prevalencí nových koronavirových mutací. Podle nařízení, které vstoupilo v platnost v sobotu, tedy minulou sobotu, budou zpočátku do značné míry omezeny vstupy z Brazílie, Jihoafrické republiky, Velké Británie a pozor státu EU, Portugalska a e, Irska. Seznam bude rozšířen, jakmile institut Roberta Kocha označí další země za zvlášť postižené. Hlavním kritériem je potom skutečnost, kdy mutanti jsou dominantní variantou v příslušných zemích, jak uvedl mluvčí ministerstva zdravotnictví. Existují výjimky z dopravního omezení pro vracející se Němce a cizince s pobytem nebo právem na pobyt v Německu. Pro osoby, které Německo využívají pouze jako transitní zemi, tedy pouze pokud projíždějí Německém, kteří přestupují na německé letiště a pro některé další případy, jako je čistě nákladní doprava nebo lékařsky nutné lety, tak platí také výjimky. Takové případy, ale pozor, musí být hlášeny spolkové policii nejméně tři dny předem a to podle vyhlášky, kterou spolkový kabinet přijal v pátek večer a disponují jim i německá média. Tudíž tohle to se týká pro lidi, kteří chtějí teďkon nebo v krátké budoucnosti cestovat do Německa. Tak pokud tady nemají trvalý a, pobyt a, nebo nespadají do jedné z těch jmenovaných skupin, tak a, je potřeba nebo je povinnost aby a, spolkové policii a, tu svoji cestu tři dny předem nahlásili, a, protože pokud tak neučiní, tak a, můžou, počítat, a, můžou počítat i s navrácením. Vyhláška je platná prozatím do 17. února, pokud se Bundestag předem nerozhodne zrušit určení epidemické situace s národní působností podle zákona o ochraně před infekcemi. To se nerozhodne, protože, jak jsem zmiňoval, tak ten nouzový stav se tady bude prodlužovat i přes 31. březen takže e, to nehrozí. Při první koronavirové vlně Německo zavedlo nejpřísnější ochranu hranic od vstupu do Schengenu v roce 1995. Mezi 16. březnem a 11. květnem byli potom cizinci z Francie, Rakouska, Dánska, Lucemburska a Švýcarska posláni zpět za hranice, pokud neměli vážný důvod pro vstup do Německa. A to, jak Připomínám, to se právě může stát i, řekněme, lidem z České republiky, který budou chtít do Německa jet. Existovaly samozřejmě výjimky, například pro pendlery, manžele nebo žadatele o azyl. V tomto období bylo na postižených hranicích odvráceno přibližně, nebo navráceno přibližně 196 tisíc lidí. Přitom německá kancléřka Merkelová při migrační krizi veřejně uzavírání hranic označovala za projev nepatřičného nacionalismu a tvrdě takovéto kroky odmítala. Ještě dále připomenu, že žadatelů o azyl se žádné ze zmíněných restrikcí nebo omezení i nadále netýkají. Co se týče potom kontrol, tak ty nyní probíhají způsobem, kdy spolková policie monitoruje příhraniční oblasti a náhodně kontroluje občany, kteří těmito oblastmi projíždějí. Je to logické, policie to zdůvodnila nedostatkem personálních kapacit. Takže kolem, kolem hranic v podstatě projíždějí policejní vozidla, která na Mátkově zastavují projíždějící nebo vozidla vyjíždějící na německé území a kontrolují, kontrolují je. Tak, teď se přesuneme z Německa do Rakouska, protože stejně tam, jako v Praze, tak se i v neděli, konala velká antikorona demonstrace. E, a ta byla namířená proti korona nařízením samozřejmě a lockdownu. E, akce s názvem Korona Špacírgang, nebo Korona Procházka by se to dalo také přeložit, proběhla i přesto, že, jak jsem zmínil, byla zakázaná. Policie zde zasahovala proti lidem, kteří zejména nedodržovaly rozestupy. Proběhlo několik zatčení a obvinění, těch potom policie rozdala na 850. Rakouská policie poté informovala, že byly napadeni a zraněni nejméně dva policisté. Média samozřejmě neopomněla dodat, že se demonstrace zúčastnili i pravicoví radikálové, kdy jeden z nich měl kopnout policistu dozad. A k tomuto mám relativně důležitou informaci, protože se v německých médiích objevila zpráva, kdy zejména kdy Takovéto agresivní konflikty vyvolávají e, zejména pravicoví radikálové, e, protože německý spolkový kriminální úřad se snažil ze všech sil zabránit šíření interní analýzy, e, kterou měl zpracovanou a ta analýza se týkala právě právě antikorona demonstrací, řekněme, v průběhu vlastně, co ty lockdowny a co ty omezení vstoupily v platnost. Z té analýzy jasně vyplývá, že právě v Německu vyvolávaly násilné konflikty při antikorona demonstracích převážně a zejména přívrženci radikální levice. Tam řadíme třeba Antifu. E, tuto zprávu přinesl německý Nordkurier s odkazem na e, Welt. Utajovaný dokument se potom týkal hlavně listopadového dění v Lipsku e, z konce minulého roku. E, jenom tady pro upřesnění dodám: v Lipsku je velice silná a početná řekněme, levicově radikální scéna. Jinak samozřejmě zmiňuje i z minulého roku ty velké demonstrace tady z Berlína a jak v té zprávě stojí, tak drtivou většinu těch agresivních útoků opravdu dělali nebo způsobovali, prováděli levicoví radikálové. To se samozřejmě politickému, říkám politickému mainstreamu nehodí a je vidět, že i policie je ovlivněná, když zata, zatajuje svoje analýzy. Na minulou neděli bylo podáno ve Vídni tedy několik žádostí o povolení k těm demonstracím. Všechny byly zamítnuty. Celkem se jich mělo zúčastnit na 15 tisíc lidí. Zamítnutí bylo odůvodněno tím, že panují obavy, kdy účastníci právě nebudou dodržovat ta protiepidemiologická opatření, jakými jsou právě dodržování minimální vzdálenosti a nošení těch, těch roušek. Vystoupit chtěl mimo jiné i předseda parlamentní strany FPO Herbert Kickl. Ten ale v sobotu vyzval lidi na Facebooku k obezřetnosti. Zároveň však ale učinil ministra vnitra, tedy rakouského ministra vnitra, odpovědným za případné excesy, které by se udály na této demonstraci. Zákaz demonstrací by takové důsledky vyvolal, k tomu potom doplnil. Jinak ta demonstrace, já jsem ji sledoval online částečně, tak ta probíhala tak, že samozřejmě lidé se sešli v té Vídni, protože ta, poli, protože ta demonstrace nebyla nahlášená, v podstatě nebyla povolená, tak policie ty lidi tam vlastně zašperovala, obstoupila a nechtěli, nechtěli je pustit na tu zmíněnou procházku. Nakonec ale ten průvod proběhl, policie ten, samozřejmě ten průvod doprovázela, takže nakonec celá ta akce v podstatě proběhla tak, jak byla plánovaná. Potom tady mám další zprávu a tu jsem si, si vyzjistil přímo na oficiálním, z oficiálních policejních berlínských zdrojů a týká se tedy udávání lidí. Tak jako v každé době krize i dnes se samozřejmě najdou lidé, kteří rádi udávají své sousedy za porušování pravidel a nařízení. Berlín tomu není vůbec výjimkou, což, jak jsem říkal, vyplývá ze zveřejněných policejních hlášení berlínské policie. V berlínské městské části Lichtenberg policie na udání rozpustila soukromou párty v jednom bytě. Podobný případ se stal poté v městské části Friedrichshain, Kreuzberg. A tedy policejní zpráva z 29. ledna je z Lichtenbergu. Tam museli policejní síly ve čtvrtek večer rozpustit soukromý večírek. Jeden z a teď to přijde, jeden obyvatel se upozornil policii kolem půl jedné hodiny raní, nebo noční, kdy uvedl, že se zřejmě koná v zadní budově večírek. Když policie o něco později dorazila na místo, tak e, nebyla nejprve do prostor vpuštěna. Několik lidí se neúspěšně pokusilo uniknout přes střechu domu. V budově policie uh, uh, o něco později zjistila, že první a druhé patro bylo přeměněno na bar a klubovou část s karaoke systémem. Z čehož jednoduše vyplývá, že lidé uh, prostě nelze uzavřít uh, na rok, jak zvířata v kleci, a že nyní uh, skutečně přišla doba, Kdy se uh, opět začínají formovat, řekl bych, nejen konspirační byty, ale i konspirační kluby. Uh, celkově policisté zajistili 31 lidí, kteří nedodržovali žádná pravidla vzdálenosti, a nikdo z nich neměl ochranu úst a nosu. Policie také našla malé množství omamných látek, které byly zabaveny, o, což se dá uh, předpokládat při párty. Byly zaznamenány osobní údaje přítomných a byly provedeny odpovídající úkony. Uh, k tomuhle tomu jenom ještě dodám, že uh, je sice moc hezký, že se tady uh, všichni, uh, nebo všichni, že se tady. Uh, vláda a policie a ty různé bezpečnostní agentury snaží uh, o to, aby lidi uh, dodržovali ty předpisy a pravidla a rozestupy, ale uh, mě uh, potom překvapuje jedna věc. Uh, já samozřejmě chodím do práce, já nemám žádný home office a zrovna včera jsem stál tady na Gesundbrunnen, to je takový velký nádraží relativně, Čekal jsem na, na vlak městský a ten přijel úplně narvaný nástupiště, úplně hlava na hlavě. Vlak úplně narvaný, hlava na hlavě. A, a to, co mi hlava, jak se říká lidově, hlava nebere, je skutečnost, když se lidi nesmí stýkat a, v bytech a, a venku a, a kdekoliv proč se tady neklade důraz na to, aby v městské hromadné dopravě nedocházelo k takovýmhle, k, k takovýmhle, řekněme, masovým tlačenicím. I když spolková vláda avizovala, že se uvolní, řekněme, nebo že se zpřísní pravidla hromadné dopravy tak, aby ty lidi měli jako prostor, tak můžu říct po, řekněme, týdnu, že tato pravidla nejenom, že vůbec neplatí, ale že vůbec nebyla zavedená. Takže to jenom k tomu dle. No a potom tady máme druhou zprávu a ta je právě z toho friedrichshain kreuzberg tam zase odpoledne zalarmovali obyvatelé Straße policii kvůli párty e, v jednom bytě. Podle několika svědků bylo z dotyčného bytu slyšet hluk večírku a lidé byli do bytu opakovaně vpouštěni. E, na chodbě kolem 17.30 17. se policie setkala se čtyřmi lidmi, kteří se chystali zazvonit na zvonek uvedeného bytu. Jedna žena se pokusila uprchnout, ale policie ji zastavila. Obvinění byla vypsána proti všem čtyřem zadrženým osobám. Poté, co několikrát policie zazvonila na zvonek u dveří, muž konečně otevřel dveře, ale jakmile policii uviděl, okamžitě je zavřel. Až po dalším zazvonění a klepání, 43-letý nájemce znovu otevřel dveře a prohlásil, že v bytě byli pouze on a jeho přítelkyně. Až po několika žádostech muž pustil policii do bytu. Kromě onoho muže tam našli, našla policie dalších 8 lidí. Podle prohlášení místní policie se údajně všichni chovali extrémně nespolupracujícím způsobem, v některých případech popírali existenci současné pandemie a vysmívali se všem opatřením. Několik přítomných lidí průběžně natáčelo policejní zásah. Poté, co byly zaznamenány osobní údaje všech přítomných, byly osoby mimo domácnost zbytu vyhoštěni, a, byly, a bylo na ně tedy, byly jim předány oznámení o porušení vyhlášky, o opatřeních pro, kontro, pro kontrolu infekce. Samozřejmě v tomto duchu nebo takto zveřejnila tyto zprávy policie a většina těch komentářů, které tam byly, tak tam se lidi pozastavovali nad tím, že vůbec uh, policie uh, uh, tak, takovéto věci jako zveřejňuje, že to připomíná uh, doby ještě nedávno minulé, uh, co se týče DDR a hlavně, uh, že... Hlavně, že uh, to byl jeden z komentářů, že kdyby se policie radši starala o arabský kriminální klany než o rozpušťování soukromých párty. Tak, a nyní se zase přesuneme z Německa dál a to do Švédska. Tam totiž stoupl počet lidí, kteří byli na očkování proti covidu na 43. Ve Švédsku je v současné době očkováno proti koronaviru zhruba 215 tisíc lidí. 43 lidí bezprostředně po očkování již zemřelo. 42 mrtvých lidí bylo in injekčně očkováno vakcínou BioNTech Pfizer. Jeden z mrtvých již dříve dostal vakcínu Moderna, nebo od firmy Moderna. Premiér Stefan Löfven, on je sociální demokrat, má nyní problém, protože ne zrovna zanedbatelné množství lidí ve Švédsku právě po naočkování proti koronaviru zemřelo. Z přibližně 210 tisíc očkovaných osob zemřelo 43 lidí, Bezprostředně, právě po podání té vakcíny, dále bylo hlášeno 407 případů závažných nežádoucích účinků, z nichž 151 bylo dokonce život ohrožujících. Státní orgán pro lékařský dohled, takzvaný Léke verket eh, zkrátka LV, navíc ve své zprávě hlásil, 1115 případů méně závažných vedlejších účinků v souvislosti s očkováním. Dříve známé nežádoucí účinky se vyskytly 599krát. V souvislosti s očkováním 516krát se nově v této souvislosti vyskytly dříve neznámé nežádoucí účinky. Já tady chci zdůraznit jenom jednu věc, že toto jsou údaje, které zveřejnil státní orgán pro lékařský dohled. Protože já jsem tuto zprávu zveřejňoval i online a samozřejmě někteří, řekněme, hysteričtí lidé okamžitě útočili, že to není pravda a tak dále. Je tam i odkaz. Přímo na tuto zprávu, na tento státní orgán, takže si to může každý ověřit. Ve Švédsku se podává hlavně vakcína od společnosti Biontech Pfizer, kterou bylo doposud tedy naočkováno 210 tisíc lidí, zatímco vakcína Moderna byla e, aplikována injekčně pouze u, pouze pěti tisícům pacientů. 42 osob dříve dostalo, jak bylo zmíněno, tedy ten pro tu vakcínu od BioNTech Pfizeru a jeden z těch pacientů zemřel potom po aplikaci vakcínou Moderna. 410 případů závažných nežádoucích účinků je rozděleno Mezi 400 lidí, která byla injekčně podána vakcína BioNTech Pfizer, sedm z těchto případů bylo hlášeno u pacientů s přípravkem Moderna. U život ohrožujících příznaků je situace potom obdobná: 146 případů BioNTech Pfizer, 5 případů Moderna. No a samozřejmě, jak bylo zmíněno, tak švédský premiér má teď problém. Protože, bez, protože Švédsko díky jeho politice opustilo ten švédský politický směr a podvolilo se tlaku ze zahraničí. Švédi proto moc pochopení nemají, protože ten způsob, kterým se řešila ve Švédsku dříve, nebo doposud ta pandemie, tak Švédům vyhovoval. Potom na základě událostí týkajících se vysokého nebo to, to, tohoto zmíněného počtu úmrtí po naočkování, obliba a preference současného premiéra samozřejmě strmě padají dolů. Pokud by příští neděli proběhly volby do švédského parlamentu, tak jeho sociální demokraté by dosáhli pouze v úvozovkách 23,3 a ztratili by místo nejsilnější parlamentní strany se švédskými demokraty vedenými Jimem Ekesonem. Tím mají v současné době 25,2 Tady samozřejmě je vidět a my to sledujeme i dlouhodobě, že Švédsko je, řekněme, velice v uvozovkách liberální země, takže tam, tam je v podstatě standardem, že tam vládnou zelení sociální demokraté a v podstatě levice. Tak, a nyní tady mám další a to důležitou zprávu protože v českých médiích se již objevily zprávy také, zprávy odborníků, zprávy lékařů, kteří poukazují na to, že lockdowny neskutečně se podepisují na zdraví dětí a nyní samozřejmě se terčem kritiky v tomto směru stala v Německu i samotná kancelářka Angela Merklová. Lockdown samozřejmě bere lidem nejen sociální kontakty a zábavu, ale zejména tedy dětem školu a samozřejmě kamarády. Nejvíc právě lockdownem podle vyjádření odborníků trpí, trpí právě děti. Dlouhodobý lockdown se velmi vážně podepisuje na jejich fyzickém i duševním zdraví. Na tuto skutečnost upozornil přednosta Westfálské dětské kliniky v Dortmundu Dominik Schneider. Německá kancléřka Angela Merklová žádá rodiny, aby byly trpělivé. Před vážným, před vážným poškozením duševního i fyzického zdraví dětí při dlouhodobém lockdownu varoval přednostá Westfálské dětské kliniky v Dortmundu Dominik Schneider. Nárůst stresu a nemocí vzrostl ve všech vrstvách obyvatel, uvedl Schneider v rozhlasové stanici Deutschlandfunk. Součástí tohoto vývoje jsou mimo jiné. Depresivní poruchy, poruchy příjmu potravy a přibývání na váze. A když si to člověk srovná s těmi zprávami nebo vyjádřeními českých specialistů, lékařů, tak se naprosto v tomto shodují s těmi, s těmi německými. Problém je také stále rostoucí patologická spotřeba médií. Jeho klinika léčí děti, které se například zhroutily po celonočním hraní počítačových her. Ke stejnému zjištění a dopadu lockdownu na děti dospěli i lékaři ze zdravotních pojišťoven takzvaní Cacasen Pediatři a terapeuti pro mládež hlásí masivní nárůst dětí s poruchami chování. To uvedl například šéf Národní asociace lékařů zdravotních pojišťoven Andreas Gassen pro spravodajský server Rheinische Post. Není divu, pokud nemají žádné kamarády na hraní a žádný šá, šádný denní řád. Gassen požaduje co nejrychlejší uvolnění. Školy by měly být znovu otevřeny, jakmile to bude možné. Jinak ničíme dětem příležitost, uh, jinak ničíme uh, dětem nejen příležitost na vzdělání. Uh, ačkoliv se mnoho lidí schází ve školách, nejsou přenašeči infekce. Ve spolkovém kancelářství, ale se svou žádostí narazil na velice tvrdý odpor. Kancléřka Angela Merklová v sobotu označila korona v souvislosti s lockdowny za obrovskou zátěž pro rodiny. Přesto veřejně požádala rodiny o trpělivost. Uvedla: nejsme připraveni znovu otevřít školky a školy. E, to právě ona řekla ve tom svém sobotním videopodcastu. Lockdown je aktuálně naplánován do poloviny února. Děláme vše, co je v našich silách, abychom mohli co nejdříve znovu otevřít školky a školy, abychom dětem vrátili část jejich každodenního života a ulevili rodinám, řekla Merklova. Když se rodiče starají a učí s dětmi doma, je to pro ně obrovský výkon. Za hořkou. Označila tu skutečnost, kdy se děti a mládež musí vzdát sociálních kontaktů. E, nicméně, ale, e, jak bylo zmíněno, e, kancelářka Merklová zůstává neoblomná a její politická rozhodnutí jsou jí důležitější. No a s ohledem na alarmující varování, přednosti dětské kliniky v Dortmundu Dominika Schneidera a lékařů zdravotních pojišťoven jsou slova kancléřky Merklové podceňováním situace. Takže to je jenom takové srovnání vlastně s Českou republikou, kde se setkáváme s tím, že odborníci se v podstatě shodují jak v Čechách, tak i v Německu právě o té vysoké škodlivosti těch lockdownů, co se týče dětí. Tak a já tady mám ještě jedno téma, ale než se do něj pustím, tak si dáme teď dvě písničky, protože to je téma, které se týká jednoho předchozího vysílání studia Berlín. Tak vážení posluchači, máme zhruba 10 minut do konce vysílání a já jsem si dovolil netradičně těchto posledních 10 minut věnovat jedné zprávě a to té, kdy politické neziskové organizace se vysloveně začaly mstít za pořád o odvysílaným studiem Berlín. Uh, já se tedy vracím k vysílání studia Berlín z 15. ledna 2021, kde byla mým hostem předsedkyně Aliance pro rodinu Jana Jochová. Uh, to samozřejmě spustilo nenávistnou lavinu z řad politických neziskových organizací a levicově radikálních aktivistů. 25. ledna na webových stránkách, odkud čerpají informace i mainstreamová média a který je propojen s politickým neziskovým sektorem, manipulátoři.cz vyšel článek, ve kterém mě autor Jan Cempr označuje opět za dezinformátora, a to i přesto, že u mě nikdy žádná dezinformace potvrzená nebyla. Na rozdíl od zmíněného webu, manipulátoři. CZ. Již v minulosti uh, byla Janu Cemperovi prokázána lež v případu například útoku na tříletého chlapečka v Anglii nebo v případě schošelého elektrobusu v Tyrolsku, které byly zveřejněny na webu manipulátoři CZ. Informace uh, si lze snadno dohledat. Um, tento naprosto nic neříkající, zmatečný a naprosto zbytečný článek ovšem převzalo konzorcium politických LGBT neziskových organizací SMEFER a též nezisková organizace Evropské hodnoty. Hned ve třetím odstavci ve svém facebookovém příspěvku ze soboty 30. ledna uvedla tato LGBT nezisková organizace SMEFER LEŠ – že mě média označují za krajně pravicového populistu a šiřitele hoaxů, a to pod nadpisem pravicový extrémismus. Tudíž o mě napsali, že jsem pravicový extrémista. Dodnes mi není známo, která média mě tak mají označovat, protože zatím mě tak označují pouze weby napojené na politický neziskový sektor a radikální levici to bych upřednostnil. A mimochodem na veškerý uh, politický neziskový sektor, který je mimo jiné dotován uh, prostřednictvím Open Society Found uh, pana Soroše. Jan Cempr byl zmíněn na rozdíl ode mě, i ve zprávě Ministerstva vnitra o extremismu v roce 2012 a byl předmětem zájmu bezpečnostních složek za jeho údajný v uvozovkách nezávislý boj proti americkému radaru. Na rozdíl od pana Cempra, moje jméno v žádných zprávách BIS o extremismu nefiguruje. LGBT neziskový sektor se dlouhodobě netají sympatiemi k radikálně levicovým myšlenkám a organizacím, kdy přijímá i jejich symboly. Nezisková organizace Jsme Fair je toho zářným příkladem. Já si matně teď Spontánně vzpomínám na jednu demonstraci na Klárově, kterou měli, kde použili jako e, upoutávku na sociálních sítích e, symboly, e, které používají levicově radikální uskupení a dokonce tam měli i ex excesy, tam proběhly, kdy tam e, jejich e, příznivci e, nadávali policistům. E, anglicky tak, jak nadávali například Black Lives Matter s těmi uh, nadávkami ve Spojených státech amerických nebo Antifa. Uh, pokud někdo šíří hoaxy, tak je to právě lobistické LGBT uskupení Smefair. A já tu připomenu jenom v rychlosti pár z nich. Tak například 23. ledna 2020 uspořádalo hnutí SMEFER tiskovou konferenci na půdě poslanecký sněmovny, na které se společně s ostatními podporovateli e, představili údajnou vzrůstající podporu obyvatel pro stejnopohlavní manželství. E, přitom podle samotného Medianu v té době podpora spadla ze 75%, to byl. Údaj z roku 2018 na 67 To je údaj z roku 2019. Ještě absurdnější je potom skutečnost, že podpora manželství pro všechny převyšovala akceptanci homosexuality v České republice. Znamená to, že 8% dotázaných sice homosexualitu neakceptovalo, ale podporovalo pro homosexuály možnost uzavřít manželství, což je samozřejmě naprostý nesmysl. No a potom tu máme další případ. Um, 25. červenec 2019, tam zase na svých webových stránkách zveřejnila Smifer statistiku, podle které je podpora Čechů a Češek 61% pro uzákonění tohodle manželství pro všechny, za který oni tak strašně bojují. Odvolává se přitom i na statistiky Centra pro výzkum veřejného mínění CVVM, přitom veřejnoprávní Česká televize zveřejnila průzkum CVVM, který probíhal mezi 4. a 14. květnem 2019 a ten jasně dokazuje, že společnost to jejich manželství pro všechny o 1% odmítá. S uzákoněním souhlasí dle tohoto průzkumu 47% dotázaných, oproti tam bylo 48% eh, proti, pardon. Eh, eh, na, naopak, společnost v, v tomto průzkumu drtivě podporovala uzavírání tzv. registrovaných partnerství. No a pak tady máme další příklad. Ten není tak starý. V pondělí 16. listopadu 2020 přinesla politická LGBT in iniciativa SME Fair na svých stránkách informaci, že v nouzovém stavu jsou homosexuálové znevýhodněni a až na výjimky, tedy zdravotní stav a podobně, jim není povoleno uzavírat registrovaná partnerství, zatímco svatby jsou stále povoleny, tedy až na limit maximálního počtu osob. Tato informace se nachází na zcela novém serveru. E, jenže je tu jeden problém. Na tomto serveru byly informace původně uveřejněny správně a položky svatba a registrované partnerství byly předtím společně jako jedna položka v menu výběru. Z jakého důvodu tuto informaci někdo změnil, sice není úplně jasný, protože ještě ten týžden bylo možné normálně se proklikat k té původní verzi, což posléze už možné ale nebylo. Uh, ovšem, odkaz na původní verzi stále v té době existoval, jen se na něj nebylo možné dostat právě z toho zmíněného hlavního menu. Uh, na tuto skutečnost, a to prosím, uh, je úplně brilantní, upozornili samotní fanoušci Smefér a jeden dokonce uh, to okomentoval slovy a nyní cituji, Páni, protichůdné informace jen dva kliky vedle sebe. E, takže e, to jsou jenom e, to jsou jenom. Kolik jich tu máme? Jeden, dva, tři pří, případy nebo příklady toho, jak e, jsme fér, jsou tak strašně pravdomluvní. E, jak jsou e, naprosto bezúhonní a jak vůbec nelžou a nemanipulují. No a co se týče nesmyslu lží a hoaxů týkající se údajné diskriminace a útlaku LGBT komunity, zde vůbec e, rozebírat nebudu, protože to jsem rozebíral poslední tři roky. E, jen se zmíním ještě krátce o evropských hodnotách, které ohodnotili ženu, e, ženu roky působící v sociální oblasti a matku několika dětí za tragéda týdne. Béčkový heterosexuální pornoherec, účinkující v homosexuálním pornu, stávající generální ředitel evropských hodnot Jakub Janda, není zrovna z těch, kteří mají morální kredit veřejně takovýmto způsobem urážet lidi, kterým on sám, podle mého názoru, ani nesahá. Pokotníky. Takže to je jen krátké vyjádření k této tý dehonestační kampani, která se opět rozpoutala. Já se s vámi pomalu, vážení posluchači, rozloučím a v pátek se budu u prvního dílu rozboru čtvrté průmyslové revoluce Great Reset, velkého resetu s vámi opět těšit naslyšenou. Takže ještě jednou všem přeji krásný večer.